inženýr František Hlaváč je generálním ředitelem společnosti Maniflex Česká republika. Přeju vám hezký den. Dobrý den a vítejte opět na Veletrhu 4Arch. Vy jste generálním ředitelem velmi úspěšné firmy, která působí v České republice. A na vašich matracích se výborně spí, přesto jste neusnuli na vavřínech a připravili jste i pro letošní rok naprosto virtuózní novinku. Co to je? My jsme vstoupili na český trh před 7 lety, od té doby každý rok se účastníme tady veletrhu 4Arch a navazujícího 4Interiér a vždycky se snažíme ukázat výsledky našeho výzkumu a vývoje. Letos tady představujeme matraci Virtuoso. Virtuoso italsky znamená vznešená. Je to matrace, kde jsme odstranili nevýhody pružinových matrací, protože řada klientů má ráda přírodní materiály, jako je koňská žíně, jako je kašmír, velbloudí srst, hedvábí, ale nemají rádi ty vodivé pružiny, na které když si lehnete a stlačíte je, tak vytvářejí protitlak. Takže my jsme vyvinuli matraci, kde jsme pružiny nahradili našimi patentovanými pěnami vysoké hustoty a zachovali jsme ty přírodní materiály na vrchu. A navíc je to velmi zdravé spaní. No, můžete vyzkoušet. Máme dva druhy klientů. Jsou klienti, kteří tradičně preferují ty přírodní materiály na vrchu. Prostě maminka spala na koňských žíních, babička spala na koňských žíních a já chci také koňské žíně. My jsme se v našem výzkumu a vývoji orientovali na ty nejvyšší zdravotní atesty matrací, ale poptávka klientů po těchto přírodních produktech byla pořád veliká, tak letos jsme představili matraci Virtuoso, která na to reaguje. Ale kovové pružiny v ní nenajdete. Jak se asi u těch luxusních matrací pohybují cenové relace? My jsme dělali detailní průzkum, za kolik nabízí ty pružinové matrace naše konkurence. A vyvinuli jsme několik výškových řád. Vy si můžete tu matraci Virtuoso koupit 20, 25, 30 až 40 cm vysokou. Tady představujeme 40 cm výšku. A je příjemné vám oznámit, že my jsme schopni ty matrace, které nemají pružiny, mají tam nejkvalitnější pěny, obohacené o bylinné extrakty, jsou ve stejné výšce, nabídnout v podstatě za čtvrtinovou cenu než naše konkurence. Tradiční a prestižní český časopis Květy dělal takový prestižní test polštářů. Jak jste dopadli? My jsme se zúčastnili, protože časopis Květy si vzal dva odborníky a proběhl první celostátní test polštářů. Ten probíhal ve dvou kategoriích, kategorie standardního tvaru polštáře a kategorie vlna. A my jsme vyhráli obě dvě kategorie. Má to dopady, že klienti, kteří přišli sem na veletrh, ta poptávka po těch polštářích byla tak obrovská, že my jsme všechno vyprodali a teď bereme objednávky i na polštáře. Tak Květy jsou tradiční časopis a jedno tradiční české přísloví říká, že dobré zboží se chválí samo. Mám velmi pozitivní zpětnou vazbu od našich klientů na to, jak se jim spí na našich matracích, jak se jim spí na našich polštářích. A u nás funguje to, že ti klienti sdílejí pozitivní zkušenosti s dalšími klienty. Taková ta reklama, vlastně ne klasická reklama, ale ta reklama, kterou o vás šíří vaši klienti. Ta je velmi důležitá. Tak ostatně to navazuje i na vaši filozofii, která začíná ve výzkumných centrech a pokračuje až do praxe, až k tomu koncovému zákazníkovi. To je na firmě Maniflex jedinečné. My vždycky, když máme pololetní porady, tak oni nám prezentují výsledky výzkumu. Já už jsem minulý rok říkal, že spolupracujeme s řadou světových lékařských univerzit, analyzujeme jednotlivé problémy a pro letošní rok třeba jsme připravili speciální dětskou matraci, ona se jmenuje Fiaba, pohádka, a tam jsme analyzovali syndrom náhlého úmrtí kojenců. To je tak komplexní problém, vy
máte malé děťátko, které leží na madraci a ono náhle zemře. My jsme analyzovali, co je zatím, proč se to stává. Ty lékaři nejsou ještě jednotní v závěrech, co se děje nebo proč to nastává, ale jeden z důvodů, který identifikovali, může být to, že ta dětská hlavička se vlastně zaboří do té madrace a pokud ta madrace je neprodyšná, tak ty plíce dětské nejsou schopny rozdýchat ten stav. Takže my jsme vyvinuli hyperprodyšnou madraci, do které, když si vložíte hlavu, tak můžete standardně dýchat. To je jedna z novinek, kde jsme reagovali na tenhle ten syndrom. Ale my máme těch novinek několik. Kromě toho máte dnes vlastně ucelený systém, ve kterém si vybere každý. To byl cíl. Když přijdete a řeknete nám, že máte jenom ty banální problémy s bederní páteří nebo s klouby, že potřebujete kvalitně regenerovat, hrozí vám proleženiny, tak máme jednu kolekci madrací, která se jmenuje Dolce Vita. Pokud přijdete s tím, že máte záněty v těle, že máte problém s regenerací kloubů, že máte onkologický problém, tak máme bylinou kolekci, která se jmenuje Toskána. Pokud se nadměrně potíte, pokud máte klimakterické potíže, pokud trpíte horkokrevností, dokážeme vás na té madraci ochladit, na to máme speciální kolekci Manigel. A velmi úspěšná kolekce je kolekce Manistretch, kterou jsme vyvinuli pro lidi se sesedáním páteře, skřípnutými nervy v páteřní oblasti nebo s vyhřezlými plotenkami. Ta kolekce byla představena loni, my jsme spolu o ní mluvili, ale ty prodeje předčily všechny mé očekávání. My jsme letos v létě, když v Itálii byly prázdniny, museli žádat o mimořádnou dodávku těch madrací Manistretch, protože klienti se nám sjíždí do těch prodejen, kde je ta madrace vystavená a ta reakce za ten rok je tak pozitivní, že jsme museli zásadně navýšit zásoby. Tak já jsem rád, že lidé už pochopili, že investovat do vlastního zdraví se opravdu vyplatí. Je to tak, Česká republika přistupuje úplně jinak k problematice spánkové regenerace. Když 8 hodin regenerujeme zdravě, tak je nám fajn. Pane řediteli, já vím, že vždycky máte v šuplíku ještě nějakou další novinku, nějakou bombu takovou, tak prozraďte, co tam je. My jsme ji chtěli představit už letos, protože v Miláně a v Las Vegas jsme představili nový komplexní sleeping systém, který vám umožní analyzovat kvalitu vašeho spánku. Má takové vychytávky, jako když chrápete, tak ten systém vás automaticky zvedne do polohy, kde přestanete chrápat a po čase vás položí zpátky. Má zero gravity function, když chcete rychle regenerovat, tak vás položí do polohy, kde máte nulovou zemskou přitažlivost. Využívá chromoterapie, čili podbarvení, barevné podbarvení ložnice, kde různé barvy působí na člověka jinak, pokud chcete číst nebo spát, anebo pokud chcete se s manželkou pomazlit, tak i tohle to jsme do toho zapojili. Celé to vyhodnocování se online přenáší do vašeho telefonu a ráno vám ten systém řekne, co vám doporučuje pro to, abyste zlepšili kvalitu svého spánku. Ten systém byl dokončen, patentován a začíná se teď vyrábět, takže příští rok, až přijdete zase na 4ARCH, tak vám ho tady představíme a garantuji vám, že to bude opravdu mimořádný zážitek. Tak to je famózní, to je postel budoucnosti, na které už se teď pracuje a která se vyrábí. Tak na co se opravdu těším. Díky tomu velkému zájmu zákazníků jste otevřeli také novou prodejnu v Praze. Kde? V Praze se teď prosadil koncept takzvaného New Living Centra. Jeden velký obchodní dům, kde si můžete z každého oboru vybrat ty nejlepší výrobce a kompletně si zařídit byt nebo zařídit dům. Od podlah, koupelen, ložnic, koberců, osvětlení, výtahů. A ten koncept byl realizován ve Stodůlkách a my jsme byli požádáni, jestli bychom tam do Stodůlek taky přišli s naší kolekcí madrací. Takže klienti, kteří žijí v Praze, si můžou vybrat buď Karlín, anebo Stodůlky.
A kde získáme blížší informace o vaší společnosti Maniflex v České republice? Doporučuji, podívejte se na naše webové stránky www.magniflex.cz. Máme tam popsanou síť našich obchodních partnerů. My jsme zhruba u 80 obchodních partnerů v republice, kteří nabízejí naše zboží. Máte tam taky popsanou, jakou kolekci představují, co všechno je tam vystaveno. A máte tam taky test, jak si vybrat optimální matraci. Děkuji za rozhovor, gratuluji k těm prestižním oceněním a přeji, ať se daří. Já vám děkuji za návštěvu, vždycky vás moc rád vidím. Já mám rád rituály a z toho našeho setkání každý rok už se stává rituál. Tak děkuji vám za návštěvu.